půvabná, což je důležitý, jsi milá, ale máš něco v hlase tak ostrýho, tak jak pila. Někdy pila ani nevadí. Vizuálně velmi dobré. Nevím, co si myslíš ty? O té akustické části, já jsem mi zabudl sledovat tu akustickou část, já jsem při té vizuálnej ostal. Proto ti dávám ano. Děkuju. Jaro dala ano. Já jsem pro ano. Dobrý. Ještě si myslíš krásný. Jsme ti říkali. Prosím tě, bylo to nádherný, jsme se rozbrečeli. Bylo to fakt nádherný, já jsem měla husinu až jako na hlavě. Jako já taky. Až na mozku, jsem začal brečet.